Jedny z posledních hodů na podluží v polovině října slaví obec Kostice. Na předhodovní pátek mužácký sbor Kostice Tvrdnonice připravil předhodovní zpívání, které mělo v skutku nabitý program. Dneska jsme na Sokolovně v Kosticích a dneska tady máme předhodovní zpívání. Je to oficiálně napsané 14. předhodovní zpívání, ale v podstatě je to 16., protože dvakrát nebylo covid a podobně, takže dvakrát to zpívání nebylo. V podstatě je to 16., ale oficiálně 14. Tento týden jsou hody, tento víkend jsou kostické hody a ten pátek přeznamenává to, že vlastně se naladíme na zítřek nastavení máje, na nedělní hody, na průvod a samozřejmě na pondělní hody, na mužácké hody. Kdo dneska všechno vystoupí z domácích souborů? Z domácích vystoupíme my, Kostičánky, sbor, místní sbor Kostičánky, ale hlavně vystoupí hned na začátku dětský sbor Kostičánek. Moc pěkné pásmo mají připravená. Dětský národopisný soubor Kostičánek byl založen v roce 2004. Soubor ve svých pásmech zpracovává zvyky a tradice z oblasti Podluží a je v něm v současnosti zapojeno zhruba 25 dětí ve věku od 3 do 15 let. Děti vystupují na kulturních akcích obce Kostice. Jedním z organizátorů předhodovního zpívání je mužský pěvecký sbor Kostice Tvrdonice, který má velkou tradici. Původní sbor byl založen dle dochovaných pramenů již v roce 1927. Od toho data působí mužský sbor s malými přestávkami až do posud. Vedoucím sboru je pan Bohumil Gál. Spoluorganizátorem předhodovního zpívání je i obec Kostice. Obecní úřad hodně pomohl, děvčata z obecního úřadu, všichni, i paní místostarostka, pán starosta, je to perfektní spolupráce. My jsme slyšeli, že máte na dnešek připravené i nějaké překvapení, tak můžete ho představit, co je to za překvapení? Ano, my jsme se v podstatě dověděli až na poslední chvilku, že poštoránky bude doprovázet František Šulák. A protože jsme dobří známí kamarádi, dovolím si to říct takto, s Františkem, tak jsme dneska připravili takové překvapení pro něj, že mu popřejeme. Sice dopředu, ale popřejeme mu. Když je u nás tady v Kosticích, tak ať vidí, že si ho vážíme. Františku, kamaráde, ještě hodně pěkných roků s cimbálem, se zpívaní a to stárne mešec. Tak jo, živio, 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 mnoha léta, zdraví milí, mnoha léta, živio. V programu vystoupilo i mnoho dalších hostů z řad mužských sborů, například Zmutěnic nebo Lužic. Velkým oživením byly i sólové zpěvy či duety. Co byste do budoucna popřál všem mužáckým a ženským sborům? Všem, a tím to zpívá ještě hodně dlouho, protože stojí za to ten folklor udržovat, to mužácké zpívání a ty ženské sbory. A dneska uvidíte Kostičánek, jak má pěkně nacvičeno, že to stojí za to udržovat.